ti, kteří toto poznávají, tak jsou se mnou už rok a půl, a nebo toto znají odjinud. Ale vítám vás po přesně rok, no zhruba rok a půl dlouhé pauze mezi dvěma díly GTA 3. Je to moje nejdelší série nedotočená, kterou jako nejdéle trvající. A musím říct, že pár věcí se tu změnilo. Za prvé, protože jsem přešel na Windows 10, tak bohužel dřívější verze GTA 3 nefungovala. Naopak ta verze, na které mám tady, na té zase pro změnu nefunguje čeština, takže si hru užijete, nicméně bez českého překladu, protože tady dubbing ještě nebyl. No, ale to už je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct tady na začátek. Budeme pokračovat tam, kde jsme skončili. Posledně, protože jsem musel se podívat, kam že jsme se to dostali posledně, tak jsme ničili ty dodávky, co dělala ta prádelna. No a teďka nám Tony tady zadá nějaký další úkol. He'll never be as tough as his pop, but he left you a note on the table. The laundry has agreed to pay. You did real good, kid. Go collect the cash and bring it back here. Watch out for the triads. They may be shoving a firecracker up your ass, but don't take no crap. Nobody, I mean nobody, messes with Tony Cipriani. To je jako pohodová mise. Stačí jít jenom vyzvednout peníze. Ale věřte mi, protože to mám ještě v živé paměti, že to vůbec klidná mise není. Nevím, jestli máme nějaké zbraně. Zůstaly mi jenom savey, no nemáme zbraně. Já chci tu tvoji brokovnici. Díky. Vezmeme si i uzinu, peněz máme dost, takže můžu. Chtěl by to větší ammunition. Já mám stejný radši tu devítku, ta uzi, to se mi tam... Moc často uzinu nepoužívám, používám devítku stejně. Máme sice puštěné rádio, ale nic nehraje, to je taky problém, ale protože prostě hrajeme na verzi 1.1 GTA 3, takže některé věci jsou tady fixle, což je jenom dobře. Na druhou stranu některé věci, které byly dobré, už třeba nefungují, nebo já nevím, možná. Tamhle to je dobře, tak tam zaparkuju naše mafiánské auto, Mafia Sentinel. Ale trošku si zvykám na to ovládání. Hodně mi to připojá Mafii a celkově ta hra je tak jako ve stejném. Podobně vypadá jako Mafia. Ano, to by vzniklo ve stejnou dobu skoro. Možná i proto vám tuto hru nabízím znova. Jsem měl vždycky takový dobrý trik. Já je pojezdím prostě. Opravdu, takhle se jí dá v pohodě zbavit. Ale já si ještě chci pozbírat to, co měli u sebe. Oni u sebe ale neměli vůbec prachy. To je zajímavé. Já se jezdím Mafia Sentinel. Jedna věc mě tady vždycky fascinovala, jak vždycky věděli, že jsem v tom daném autě. Teď přece nemohli to vidět, nebo jo? Tak, jdeme za Tonym zase zpátky. Ty, jak mi tohle to chybělo. Já vám teďka budu překládat to, co se to tam bude dít v těch cutscénách, protože evidentně vy si to nemusíte přeložit sami. Protože já nevím, nemusíte umět anglicky nebo tak.
Tak, co se předtím tam dělo, akorát bylo, že tam byla Tonyho máma, která říkala, že Tony nenechá nikoho vykrvácet, ani se o to nepokusí, ale že nám tady nechal dopis a Tony tam psal, že nikdo si s ním nebude zahrávat, že a že máme vyzvednout teda ty prachy, no. Nechám pálku. No. Můžeme dělat úkol Tonyho zase. Ah, Salvator svolává schůzku. Don Salvatore has called a meeting. I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage. Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they don't know when to stop. They want a war, they got a war. Now get going. Fajn. Takže, musíme se nejdřív stavit u Joeyho v tého opravovně. Potom vyzvednout Luigiho v klubu a následně přijet za Tonym do tého restaurace u mámy. Samozřejmě máme tady pořád level hledanosti, teď je level hledanosti 1, jenom protože policajt slyšel houkat auto. No. Nejsem si jistý, jestli jsme udělali všechny ty úkoly tady z té telefonní budky. Heleme se. Vidíte to tam nahoře? Vidíte tam nahoře to, co tam vidím já? Pěkný. No. Tak, Joey, co pak máš za fáro? Pěkný. Limuzína. Sám Joey přišel. Hey, don't. Jak se mám? No fajn. Tak pojedeme doprava. Jo, tady moje obvyklá zkratka tuty. Když ne, to je přes území triát, takže... To musíme objet. Já se nechci, střílet, aby po nás střílili triády. Zvlášť potom, co se stane na konci, nebo na konci téhle z té misi. Já vám to nebudu spoilovat. Ale není to hezké, tady sice triády budou taky, ale já to objedu. Já pojedu vlastně pořád v protisměru. Snad mě nic nepřekvapí a nerozbiju tu limuzínu. Fajn, a ještě ne. Tady to sjedu takhle. Tak, limuzíně se vlastně nic nestalo. Jo, mi trošku odřená. Tak, fajn, já to otočím. Aby to nemusel obcházet dlouho. Hej, Luigi, fajn se mám. Úkoly u tebe mám hotový, tak fajn. A teďka už jenom dojedem nahoru pro Tonyho. Ano, tady je válka mezi mafií a triádama. A jinak je to fajn. Pojedeme za starým panem Salvatorem, pro kterého pak budeme taky moc dělat mise. Ti všichni v oblecích a Tony prostě jenom košile, hnědý kalhoty. Like boss. Přitom největší boss je tady stejně pan Salvator. On si to ještě celý obejde, budeme mít delší cutscénu. No fancy crap. A sakra, už pro nás jede jedna z dodávek triád. Triády si dovolili až na území mafie, no tak to je vrchol. Doufám, že naši přátelé mafiáni tady s tím něco udělají. Jo, tady mám taky takový dobrý trik. Oni budou střílet, jak chtějí, ale já je objedu. No.
A jsme tam. Taková jednoduchá mise, že? You did good back there, kid. Real good. Come on, let's introduce you to the Don. Hey, Luigi! Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too you long. You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay? There's my boy. How you doing, Pop? You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife. I know, Pop. I'm working on it. Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong. Firenze. She's good. Fine. Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy. Tak, zvládli jsme misi. Salvator nám říkal, že na nás nevidí nic špatného, že jenom dobré věci. Salvator byl naštvaný, že Joey si ještě nesehnal holku a bavil se tak s ostatníma, no a jdeme udělat misi pro Salvatora, protože nemáme pro koho jiného. Me and the fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening. Hey, Maria! Move your butt! Dumbra does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money. Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you? Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble. Yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think. Takže, dostali jsme od Salvatora na hlídání jeho dceru Mariu a máme jet za nějakým typkem, který je prostě u železniční stanice dole v Chinatownu. To znamená, že zase tam byl triády. Triády. Tady jsou všechno takhle od těch triád. A já myslel, že to bude klidný den. OK. Zajdem tam dolů. Já, tady naštěstí na rozdíl od mafie je fuk, jestli jedete rychle nebo pomalu, jestli jedete na červenou nebo na zelenou. Hlavně když nikoho nepřejíždíte, nikomu nekradete auto, což já dělám stejně. Chico. Ah, Mira, it's my favorite lady. You're looking for some fun? A little, some spank? Hey, Chico. Nah, just the usual. Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east side of the lunch tree. Thanks, Chico. See you around. Gracias. And enjoy. As good stuff. Ten nezněl jako nějaký Afroameričan, ten zněl jako nějaký Rusák. Co mi říkáš, Fido? Já vím, že tady po celou dobu hry náš charakter, za který hrajem, neřekl ani slovo. A všichni mu věří. A nemá jméno. Na rozdíl od ostatních GTAček, těch pozdějších, kde už ten hlavní hrdina nějaký jméno má. No, ale... Nemusíš kvůli tomu nám říkat hned Fido, no ale co? Sice to zní, jak kdyby volala na psa, no ale... Ej, kdo to řeší teďka? Jenom já. Tady je ta party. Marina party. Chceš proklepat zadek. Já zaparkuji tady takhle na tom místě. Mně je fuk, jestli mi budeš říkat asshole a jestli na mě budeš troubit. Mám 163 tisíc, mohl bych tě klidně uplatit, kdybych chtěl, ale já čekám, až to chvilku bude cutscene. On se většinou hned to, rozmáčí něco. Proč přijďte do našeho auta? Pojď Mario, pojď. Jdem.
Ty, ona je fakt zrušená z toho. Toho bych mohl využít, škoda, že sedí vzadu. Mohl bych nechat přestříkat auto. Tím ho i opravit. A byli bychom v pohodě a auto by bylo v pohodě. Hej, to zní jako dobrý nápad. Problém je v tom, že budeme muset jít přes území Triad. Ty, už se stotožňuji s tím ovládáním, na který si pamatuju, že v začátku jsem ho uměl, pak jsem hrál chvilku Vice City, tak jsem ho zase pak zapomněl. A teď ho zase už umím, to ovládání evidentně. Trošku mi pomáhá i Mafie, protože tam to ovládání je hodně, ale hodně podobné. Teď už mě nikdo nepozná s tímhle autem. Vezmu to tady přes schody. Nikoho nepřejedu, což bude fajn. Pak to tady vyjedu nahoru. Hotovo. 20. Teda lepší bylo, kdyby se ta kamera dala vrátit zpát, vrátit nebo dát tak, abych viděl. Ale dokud vidím silnici před sebou, ale jakž takž auta, tak je to fajn, pohoda. No. Tak. Sakra, trošku jsem to škrábnul, no ale nevadí. Přežili jsme to, Maria je v pohodě. Auto přežilo v pohodě, všechno je v pohodě. Salvator mi může zaplatit. You know, I enjoyed myself for the first time in a long while, and you know, you treated me really good with respect and everything. Oh, I better go. I'll see you around, I hope. Tak, Salvator tady má ještě jednu misi, pak je tam u Tonyho, tak ještě uděláme Salvatora. Jo, stříhání trávy, jasně. Leave us alone for a minute. The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where. And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat. There's a guy named Curly Bob, works the bar in Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him. Fajn, takže teď máme zabít, nebo nejdřív sledovat Curlyho Boba a potom ho když tak zabít, pokud je on ten, kdo mluví. Protože tady nějaký kolumbijský kartel, se kterým jsme se setkali v úvodu do hry, to jste sami mohli vidět v prvním díle, tak se můžete podívat. No a tam jsme teda... Tam nás zabili dva lidi z kolumbijského, nebo málem zabili dva lidi z kolumbijského kartelu a skončili jsme ve vězení, ze kterého jsme uprchli a právě jsme začali dělat pro mafii, no. To je ten začátek, na to se určitě podívejte. A já tady mezi tím sjedu tak, aby Curly Bob neměl podezření. Já vím, že tady je mafiánský, nebo auto Mafia Sentinel, tak by mohl mít podezření stejně. Já ho zaparkuju takhle na bok. Tak. Za chvilku by měl vyjít ven. Tam psali, že obvykle odchází ve 4, jestli jsem dobře s... Jo. Tak on teďka odchází dřív trošku. Nesmím být moc blízko, protože pak bude mít podezření. Tady vidíte. Metr podezření. A? Moc. Odjíždí, fajn. Bude to pomalý, je to... Sledovačka, je to sledovací mise. Nejhorší je, že ten taxikář dodržuje ty předpisy. Na rozdíl ode mě, takže... Nemá vůbec podezření, což je... Fajn. Horší je, že jde docela pomalu a... No, teďka už nejsou žádný semafory, takže by to mělo být v pohodě. Ale může ho blokovat jiný auto, který pojede ještě pomalejš než on.
No dobrý, jsem dost daleko, ale dost blízko. Jsem daleko na to, aby měl podezření, ale dost blízko na to, abych ho viděl. Teď zpomalil. Jinak v téhle té verzi nefunguje rádio, nevím proč. Mně nefunguje prostě rádio. A nevím, čím to je. Ale možná je to dobře, protože jsem z toho měl vždycky copyright strike. Ne strike, prostě nemohl jsem to copyrightnout. Paráda. Here comes our little friend, Mr. Big Mouth himself. Were you followed? You know what goes on here is our little secret, amigo. No, I wasn't followed. You got my stuff? Here's your spank, Squealer. Now talk. Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Ferrellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore is becoming dangerous and paranoid. He expects everybody and everything. And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about? No, máme zabít Curlyho Boba, protože on je práskač, on je krysa, kde je? Tady je někde. Jenom za to, že ho přejedu prostě 15 000. A on to všechno dělal za spank. Což je tady nějaká nová místní droga. Tony pro nás má nějakou důležitou prácičku, tak ještě za ním zajedem. Já nic nevidím v tom slunku. Ale jo, já jsem strašně rád zpátky tady ve světě GTA 3. A víte, já jsem chtěl pohnout trošku GTA Vice City a tak... Jo, import, export, garáže platí za věci, které... nebo auta, které jim dovezu. We're at war. The Triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. The laundry still owes us protection. They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment. Take those boys over and whack the Triad warlords. Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too. Mám dost života. Mám jenom 58 života. To není dobré. No, každopádně jsme ve válce a máme zabít 3 místní šéfy. Tony tam měl potom krásný dopis o tom, jak že mám za prostě zabít a pokud budu mít příležitost zabít i nějakých vojáky jenom, obyčejný, nejenom ty šéfíky. No já si tady zajedu k nemocnici pro uzdravení se. Mám brokovnici, to je krása. Jeden by měl být někde tady poblíž. Ale nejdřív pojedeme do toho, který je napravo. Tady. Já. Přejet totiž. Ty další dva už nejdou přejet. Tam je... To je asi největší problém. Čekat. No, zase když jsme se tak... Je zvláštní, že policie prostě nic nedělá, pro ně je to normální den. Sakra! Neuspěl jsem, protože mě přijeli. No nic? To by, takže by to pro tak nějak vrácení se do světa GTA 3 stačilo, já tady jdu ještě zmátit toho chlápka. Tak ještě jednoho. Doufám, že se vám další video z GTA 3 líbilo, i po tak dlouhé době. No a budu se těšit zase příště, takže se zatím mějte. A nezdrhejte jako tady ten tlusťoch. Ahoj!